Vitéály mají svému majiteli zajistit to, že pokud přijde o své tělo, přesto se trvá na tomto světě a pokud se najde někdo, kdo mu pomůže, může se znova vrátit mezi kouzelníky. Přesně takto skrytý úlomek duše má fungovat, je tedy pro tvůrce vitéálu nesmírně cenný a musí zajistit, aby byl dobře ukrytý a ideálně i chráněný. V celé historii však není znám případ, kdyby někdo rozpoltil svou duši více než jednou. Výjimkou je právě nám všem dobře známý Lord Voldemort. Jak všichni víte, úmyslně vytvořil 6 vitálů a jeden z úlomků duše se usídlil i v malém Harrym Potterovi, což ale pán zla rozhodně neplánoval. Pochopitelně Voldemort vitály vytvářel za účelem získání nekonečného života, ovšem, jelikož své úlomky duše rozložil do tolika předmětů, nemusel se tak moc spoléhat na maximální ochranu každého z nich. Ano, Voldemort byl přesvědčen, že jeho tajemství vitálů nikdo nezná, ale přesto u některých byl méně opatrný, zatímco jiné chránil mnoha kouzly a zaklínadly. No a právě proto se v dnešním videu pokusím seřadit vitály podle toho, jak dobře byly chráněny. To bude tématem dnešní Potterovy hodinky. Ještě než se pustíme do hlavního tématu tohoto videa, mám pro všechny fanoušky kanálu Cage Dragon dobrou zprávu. Spouštíme totiž prodej merče. Momentálně máte na výběr z mikiny, trička či čepice a snažili jsme se samozřejmě návrh zpracovat tak, aby co nejvíce evokoval svět Harryho Pottera a abychom vytvořili nějaké nové krásné logo tomuto kanálu. Já myslím, že se nám to povedlo. Navíc u triček a mikin si můžete zvolit barvu draka, který se nachází uprostřed. Pochopitelně máte na výběr červenou, zelenou, modrou a žlutou, tedy kolejní barvy bradavic, a tím můžete vyjádřit hrdost na svou kolej, do které jste byli zařazeni. Nákupem merče samozřejmě podpoříte přímo tento kanál, a tedy i mě, takže si budu moc vážit toho, pokud to uděláte. Doufám, že se vám podoba našeho merče líbí a věřím, že se najde hodně potrhedů, kteří ho budou nosit. Teď už ale pokračujeme v tématu, kvůli kterému jste na tohle video kliknuli. V úvodu videa je třeba vyjasnit ještě pár drobností. Do tohoto dílu nebudeme zahrnovat vitál, který se nacházel v Harrym. Jak už jsme si řekli, Voldemort jej vytvořil neúmyslně a logicky tak neměl žádnou snahu jej chránit, ba naopak. Zabít Harryho Pottera byl jeho dlouhodobý cíl. Asi by jednal jinak, kdyby věděl, že jeho tělo je schránka, která ukrývá tak cenný obsah. Pokud ale chcete, berte to tak, že v tomto žebříčku ho umístuji na 7. místo. Seřazení jednotlivých ochran je pak pochopitelně čistě v mojí režii, takže je pochopitelné, že vy sami byste vitály seřadili dost možná jinak. Budeme také vycházet jen z oficiálních informací z knih a nebudeme zahrnovat různé spekulace fanoušků. Stejně tak si nemůžeme být jistí, že některé vitály nezměnily místo svého uložení, přeci jen existovaly i desítky let, ovšem opět budeme vycházet pouze z toho, co o jejich ukrytí víme naprosto jistě. No a teď už se můžeme pustit do tohoto žebříčku. Nagini. I když jsem říkal, že spousta z vás určitě bude s pořadím vitálu v tomto žebříčku nesouhlasit, u tohoto bodu jsem přesvědčen, že většina z vás vitál v hadovi také označí za nejméně chráněný. Už jen to, že část duše Voldemort umístil do živého tvora, je extrémně vzácné a obecně se to nedoporučuje. Živý tvor se přeci jen pohybuje podle své vůle, může udělat chybu a dostat se do potíží a navíc had, který byl pobočníkem Voldemorta, mohl být objektem, na který se snadno cílilo. Navíc jej Voldemort sám vysílal na průzkum, třeba i na ministerstvo kouzel, kde rozhodně hrozilo, že bude odhalen a případně zabit. Navíc je silně pravděpodobné, že na rozdíl od předmětů by usmrcení tvora bohatě stačilo na zničení vitálu a ani by to možná nemuselo být pomocí klidby Avada Kedavra. A už vůbec ne pomocí Nebelvírova meče. Voldemort Nagini vysal i do Godrikova dolu, kde měla číhat na Harryho, který tam jistě přijde pátrat po své a Brumbálově minulosti. Zkrátka pán zla ohledně tohoto vitálu často riskoval a Nagini začal naplno chránit až v momentě, kdy věděl, že většina jeho úlomků duše už byla zničena. V době bitvy o bradavice hada ukrýval v kouzelné kleci, kterou ale v jeden moment také opustila a právě v ten moment toho využil Neville Longbottom a utnul jí hlavu Nebelvírovým mečem. Deník Toma Riddla. Není zcela jasné, kde Voldemort ukrýval svůj první vitál, který kdy podle kánonu vytvořil. S tím mám osobně trošku problém, je totiž uváděno, že ji vyrobil v bradavicích v momentě, kdy zemřela studentka Uršula Warrenová po pohledu do očí Baziliška a doteď mi to nedává moc smysl. Prostě se mi nezdá, že je tohle považováno za vraždu a moment, kdy je možné vitál vytvořit. Voldemort sice tajnou komnatu otevřel s cílem škodit, promiňte mi ten výraz, mudlovským šmejdům, ale že je v tomto momentu, kdy se komnata otevřela, přítomna Uršula, netušil, takže rozhodně nejde o vraždu, ale o náhodu, kdy navíc nevraždil Voldemort a dokonce ani Bazilišek na jeho příkaz. Ale tohle je vedlejší.
Jak už jsem řekl, nevíme, kde Vitál byl uložen po dlouhé roky. Co ale víme je, že těsně před svým pádem do stínů v Godrikově dole Voldemort předal deník Luciusi Malfoyovi. Nevysvětlil mu ale, o jak moc vzácný předmět jde. Měl pouze informace o tom, co by jeho umístění v Bradavicích mohlo způsobit a Lucius měl čekat na jeho rozkazy a nejspíše ho tam později skutečně nastražit. Malfoy to však udělal v době, kdy byl pán zla takřka bezmocný a viděl v tom jen vlastní prospěch. Odstranit Brumbála z pozice ředitele a ideálně k tomu zdiskreditovat Artura Weasleyho, který vypracoval zákon na ochranu mudlů a jehož dceři Malfoy deník podstrčil. Deník byl sice opatřen mnoha kouzly, vždyť dokázal čerpat sílu z toho, kdo do něj psal a málem vrátil Voldemorta z něj do života, ovšem neobsahoval žádná ochranná kouzla, kromě těch typických, které Vitály mají obecně všechny. A tím, že byl svěřen nesprávnému člověku, který upřednostnil vlastní zájmy před pátráním po svém pánovi, nebo alespoň vykonávání jeho základního rozkazu, rozhodl jsem se ho zařadit na páté místo. Diadem Rowena z Havraspáru. Největší váhání jsem měl s Vitály na 4., 3. a 2. místě, protože ochrana všech těchto předmětů je z velké části podobně nastavena a jejich největší zbraní je asi místo, kde jsou ukryty. Snad s výjimkou prstenů, ke kterému se ale teprve dostaneme. Nakonec jsem se na 4. místo rozhodl zařadit diadem Rowena z Havraspáru, který Voldemort po jeho převozu z Albánie umístil do komnaty nejvyšší potřeby, respektive do skladiště, které z ní vzniká. Právě to za mě silně oslabuje jeho ochranu, tedy dělá to vlastně Voldemortova naivita, když se domníval, že jediný, kdo tohle místo zná a proto ho tak neuváženě využil, aniž by Vitál zabezpečil jakýmkoliv dodatečným zaklínadlem. Na druhou stranu šlo o předmět, o jehož existenci zdaleka nemohl nikdo vyprávět, až na ducha Heleny z Havraspáru. Ovšem šedá dáma byla na informace velmi skoupá a vlastně se dá říct, že kromě původní polohy Vitálu netušila nic moc o tom, co se s ním později stalo. Tedy pro upřesnění, tak to tomu je teda v předloze, ve filmu mi přijde až stupidní, že by věděla, kde je a že z něj je Vitál a nikomu to přitom neřekla. Ale zpět k tomu, proč jsem se rozhodl jej umístit na 4. místo. Voldemort zkrátka extrémně riskoval, že tento předmět může najít kdokoliv, kdo za ta léta šel něco ukrýt do komnaty. Stejně tak skladiště v ní mohl objevit i Albus Brumbál a kdyby se to stalo, dost možná by ho napadlo, že se tam může něco takového skrývat. Nejspíše by si to mohl spojit se záhadnou žádostí Lorda Voldemorta, který šel do ředitelny na schůzku poprosit o místo učitele, byť bylo oběma jasné, že učit nebude a vlastně ani nechce. Brumbál si to v ten moment spojoval pouze se snahou dostat se k Nebelvírovu meči. Kdyby ale tušil, že měl Voldemort možnost cestou do nebo z hradu ukrýt předmět do komnaty nejvyšší potřeby, jistě by ji prohledal a pomocí kouzel by Vitál mohl odhalit. Navíc si byl moc dobře vědom, že Voldemort jde po předmětech zakladatelů a žádný jiný známý spojený s Havraspárem neexistoval. Zkrátka, ochrana tohoto předmětu podle mého názoru zafungovala spíše náhodou, než proto, jak byla geniální. I když ta drzost se cení. Voldemort tady téměř uspěl s taktikou, pod svícnem je největší tma. Prsten Roy Volagonta. Řekl bych, že umístění tohoto Vitálu na 3. místo žebříčku hodně z vás může překvapit. Vždyť i sám Voldemort se vydal toto místo zkontrolovat jako první, poté co zjistil, že byl pohárek ukraden z banky. Sám si dobře uvědomoval, že pro Brumbála mohlo být vlastně nejsnažší vypátrat právě dům jeho zemřelých příbuzných z matčiny strany. A měl pravdu. Skutečně tedy šlo o Vitál, který byl po deníku zničen jako druhý. Já přesto považuji jeho místo ukrytí a samotnou ochranu za lepší než u předchozích předmětů. Pojďme po pořádku. Vodítek k tomu najít toto místo bylo totiž absolutní minimum. Vlastně bylo jediné, prostřední jméno Toma Redla, které dostal po dědečkovi Roy Volugontovi. Jeho spojitost s Gontovými si však nikdo nikdy neuvědomil až právě na Brumbála, který měl opět několik dodatečných informací, které získal díky rozhovoru v Sirotčinci a hlubokém pátrání po minulosti Toma Redla. Díky tomu mohl pochopit, že Voldemortova hrdost na příslušnost v zmiozelském rodu pochází právě ze zjištění, že Gontovi byly v jeho přímé dědičné linii. Napomohly tomu i podivné události v nedalekém sídle Redliových, kde jednoho dne záhadně zemřeli pán a paní domu a jejich syn. A to byl právě Voldemortův otec, který opustil jeho matku, jež ho omámila lektvarem lásky a otěhotněla. Když však přestala Tomovi staršímu podávat zmíněný nápoj, procitl, cítil se právoplatně podveden a byl jistě šokován tím, že jeho nová žena, která se krásou zdaleka neblížila jeho milované Cecílii, byla čarodějka. Proto ji opustil a vrátil se domů. Meropa Gontová se zlomeným srdcem zabloudila až do Londýna, kde prodala svůj největší poklad, další budoucí Vitál, medailonek Salazara z Miozela, a těsně před porodem, který nakonec stál i život, se objevila ve zmíněném sirotčinci.
Tohle všechno věděl jen Albus Brumbál a tak najít chatrč Gontových v Malém Visánku bylo pro kohokoliv dalšího, kdo by třeba i odhalil Voldemortovo tajemství v Itálu, zcela nemožné. Protože by zkrátka vůbec netušil, proč by tam měl pátrat. Toto místo s pánem zla totiž na oko nijak nesouviselo. Jediný, kdo jej měl znát, byli smrtijedi, kteří dorazili na hřbitov po jeho návratu. A také Harry, který tohle setkání však neměl přežít a možná i díky němu Brumbál toto místo později prohledal. Původně jsem uvažoval, zda dokonce nedát prsten na druhé místo v pořadí. Nakonec jsem si ale vyhodnotil, že jeho ochrana samotná nebyla až tak silná. Spočívala především v tom, že místo si s Voldemortem mohl spojit jen málokdo a samotný předmět, který se Vitálem stal, nebyl nějak proslulý mezi kouzelnickou veřejností, na rozdíl třeba od legendárního diadému, který sice nikdo v živoucí paměti neviděl, ale slyšel o něm téměř každý havraspárský student. Prsten jako takový byl chráněn silnou kletbou, ovšem k její aktivaci mohlo dojít pouze tehdy, pokud jste se ho přímo dotknuli nebo si jej nasadili, což Brumbál učinil. Ne však proto, že by bláhově věřil, že chráněný není, ale protože mu pokušení využít kámen vzkříšení, jež byl do něj vsazen, zatemnilo mysl a právě to uspíšilo smrt ředitele Bradavic. Kdyby ho nutkání nezmohlo, bez problému by ho dokázal do školy přenést a zničit, což i přes své zranění kletbou dokázal ve své pracovně pomocí Nebelvírova meče. Pohárek Helgi z Mrzimoru. Zrovna u tohoto předmětu je popis jeho ochrany problematický. Nemůžeme si totiž být jistí, zda se skrýval v trezoru Lestrangeových po celou dobu, nebo jej Voldemort ukrýval jinde a Bellatrix ho svěřil až po svém návratu na konci čtvrtého dílu. Právě proto jsem v úvodu říkal, že budeme hodnotit pouze ochrany, které jsou v příběhu přímo změny. No a ukrýt jakýkoliv předmět v Gringotově bance už samo o sobě znamená, že je chráněn velmi dobře. Za celou historii banky jsou evidovány pouze dva případy, kdy někdo pronikl do trezoru, který mu nepatřil. Tím prvním byl moment, kdy se Quirrell pokusil ukrást kámen mudrců pro Voldemorta. Tehdy ovšem pronikal do prázdného trezoru, který už nebyl chráněn téměř nijak, protože to nebylo třeba a navíc se nenacházel zdaleka tak hluboko pod Londýnem. Druhý úspěšný pokus o loupež mají pak na svědomí hlavní hrdinové příběhu, Harry, Ron a Hermiona, což by vás mohlo svádět k tomu si myslet, že umístit tuto ochranu na druhé místo je vlastně hloupost, ale já doufám, že si to obhájím. Trezor, do kterého byl pohárek umístěn, se nacházel v nejspodnějším patře banky. Hlavní trojice do samotných chodeb pronikla jen díky mnoholičnému lektvaru, využití matoucího kouzla a zakázané kletby Imperius a přesto vzbudila podezření už v hale. Skřetové moc dobře tušili, že je něco v nepořádku. Možná se ale neobávali problému kvůli ostatním opatřením, která na všechny měla číhat. Navíc jejich náklonnost k Voldemortově režimu rozhodně nebyla taková, jak by se mohlo zdát. Přestože skřeti nikdy neměli v lásce kouzelníky, s ministerstvem se jim spolupracovalo poměrně dobře, protože je nechalo si banku spravovat po svém a to za času Voldemorta úplně nemohli. Tím pádem možná trochu podvědomě mohli chtít, aby k něčemu došlo, nicméně jejich hrdost na svou banku a její zabezpečení jim rozhodně nedovolovalo, aby jakkoliv vědomě pomáhali vetřelcům. Jedinou výjimkou byl vlastně Griphook, který byl ochoten pomoci výměnou za skřetí relikvii Nebelvírův meč. Ale vraťme se k ochraně trezoru a medailonku samotného. K trezoru se nebylo možno dostat přímo tradičním vozíkem, všechny osoby jedoucí v něm propadly k jeho umístění přes takzvanou zlodějovu zhoubu. Kouzlo, které odstraní všechny skryté kletby a zaklínadla, a tím přišla Hermiona o vzhled Bellatrix a Ron o své úpravy obličeje, vlasů i vousů. Vstup do trezoru chránil obrovský drak, kterého bylo možno obejít z kováříčky, nástrojem vydávajícím zvuk, kterého se drak bál. Vstoupit do trezoru bylo možné jen díky skřetovi pod kletbou Imperius, kterou na něj museli aplikovat znova po překročení zmíněného ochranného kouzla. Samotný trezor obsahoval další ochrany v podobě kouzel Gemino a Flagrante. První množilo kterýkoliv předmět, kterého se někdo dotknul, a to ohromnou rychlostí, a trezor byl tak téměř okamžitě zaplněn hromadou těžkých kovových předmětů, a ty se navíc rozpálily jako oheň právě díky druhému zmíněnému kouzlu, což všem přítomným způsobovalo ohromnou bolest a popáleniny, a kdyby včas trezor i s pohárkem, na který kouzla byla aplikována také, neopustili, hromada pokladů by je zavalila a rozdrtila nebo upálila zaživa. No ale když už jste z trezoru venku, co teď? Přispěchala ochranka banky, vozík, kterým byste se mohli dostat nahoru, se rozbil při pádu skrz zlodějovu zhoubu a dostat se ven jakkoliv jinak bylo takřka nemožné, pokud nejste blázni a nenasednete na záda drakovi, což hlavní trojice udělala a jen díky tomu mohla z místa uniknout. Drakovi totiž nezáleželo na pokladech, lidech nebo skřetech, ale na tom konečně uniknout věznitelům, což poté, co ho nepoutali řetězy, okamžitě udělal i s hlavní trojicí na zádech. Medailonek Salazara z Miozela.
Sám jsem měl o prvním místě jasno hned, když jsem se pustil do psaní scénáře. Medailonek Salazara z Miozela byl zkrátka zabezpečen podle mého názoru nejen kouzly, ale i místem, kde byl ukryt a tím pádem i složitostí získat o jeho poloze informace. Jediné, co s Voldemortem toto místo spojuje, jsou totiž výlety dětí ze sirotčince k pobřeží, o kterých se nemohl dozvědět nikdo, kdo nemluvil s vedoucí ústavu paní Koulovou nebo s některým z chovanců sirotčince. No a jelikož si málo kdo vůbec spojoval pohledného chlapce Toma Redla s pozdějším hrozivým Voldemortem, bylo velmi málo pravděpodobné, že by se našel někdo další, kromě Albuse Brumbála, kdo by tuto informaci mohl získat. A vlastně i on sám ji získal mimo děga náhodou, jen proto, že se paní Koulová zmínila o tom, že v rámci jednoho z výletů Tom zavedl dvě děti na hrůzostrašné místo, kde později ukryl Vitéal. A i Brumbálovi trvalo dlouho, než si tohle s tím spojil. Ovšem i samotná ochrana medailonku byla zkrátka nejvíce propracovaná. Domnívám se, že to bylo i proto, že šlo právě o místo, kam Voldemort ukryl medailonek Salazara z Miozela. Na společné kořeny s tímto zakladatelem Bradavic byl pán zla velmi hrdý a pyšnil se jimi a tento předmět získaný vraždou Hepzibi Smithové tak chránil, co to jen šlo. Do jeskyně se nedá přemístit, tedy pokud jste kouzelník nebo čarodějka, a vstup do ní byl těžko přístupný. Dobrá, to kouzelník zvládne levou zadní, když už ví, kam se potřebuje dostat. Pro průchod dovnitř je třeba zaplatit krví, což ale stále není fatální. Problémy začínají v momentě, kdy se pátrající dostane dovnitř. Vitéal je ukryt na ostrůvku uprostřed jezera, kam je možné se dostat pouze na člunu. Ten ale unese jen jednoho kouzelníka, druhé místo je vyhrazeno pouze pro oběti, které musí vypít obsah mísy. Tou je lektvar, který způsobí obrovská muka a tomu, kdo jej pije, ukazuje jeho nejhorší noční můry a vzpomínky. Způsobuje palčivou žízeň. Pohár, kterým nádobu musíte vyprázdnit, však nejde kouzly doplnit vodou, a tak se musíte pokusit nabrat vodu z jezera. No a v ten moment je tu ta nejděsivější poslední kapka. Jezero je totiž plné mrtvých těl, které má Voldemort přímo či nepřímo na svědomí, a ta se jako neživý vrhnou na osobu na ostrůvku. No a tohle vše odhadnout, překonat a získat Vitéal a vyjít s ním z jeskyně je zkrátka na hranici nemožného. Vždyť i Albus Brumbál s Harrym z tohoto místa sotva unikli, i když s falešným medailonkem, který tam zanechal Regulus Arcturus Black. No a tím zakončíme toto téma. Voldemort totiž podcenil moc pro něj podřadných tvorů a proto nebyl Albus Brumbál první, kdo mohl z jeskyně medailonek vyzvednout. Voldemort totiž ochranu potřeboval otestovat a vypůjčil si domácího skřídka od svého smrtijeda Reguluse. Krátura měl však nakázáno pomoci Voldemortovi a poté se vrátit domů. Skřídek posloužil tak, jak si Voldemort představoval, a v momentě, kdy se doplazil k jezeru uhasit žízeň, ho stáhli neživý pod hladinu. Voldemorta však nenapadlo, že kouzla skřídku jsou úplně jiná, ale také mocná, a jejich přemístování nefunguje stejně jako to kouzelníků. Skřítek se navíc nepřemístil vyloženě vědomě, ale jelikož měl příkaz vrátit se domů, tak ho pouto k milovanému pánovi k přemístění dohnalo, protože kdyby se nevrátil, nesplnil by jeho rozkaz. Regulus se pak od krátury dozvěděl veškeré podrobnosti o jeskyni i Vitéalu a pochopil. Voldemorta zradil a byl si vědom toho, že by ho on sám nebo jeho smrtidi dřív či později dostali, a proto se vypravil do jeskyně se svým domácím skřítkem, vypil lektvar, nakázal kráturovi, ať Vitéal odnese sebou a zničí, a nechal se neživými vtáhnout do jezera. A byť ani tahle ochrana tedy nezafungovala naplno, pořád ji považuji za tu nejlepší, kterou Voldemort vymyslel. Tohle bylo celé video, které jsem zasvětil porovnáním jednotlivých Vitéalů, respektive jejich ochrany. Zdá se vám můj žebříček věrohodný a správný? Pokud ano, rozhodně budu rád, když to napíšete dolů do komentáře. Stejně tak ale budu rád, když se tam objeví vaše pořadí, které jste vybrali, a rozhodně nebudu tvrdit, že nemůžete mít pravdu, každý to totiž vnímáme jinak. Těším se na další zajímavou diskuzi, která se určitě strhne dole v komentářích, a také na vás všechny, kdo si pustíte i některé z dalších videí na kanále Cage Dragon.